Pecka! Tohle je nový trend, nový hit. Karla, plážovky v economy verzi. Tyhle botičky stojí jenom 999 korun. Jsou opravdu měkoučký, jemňoučký do skrotu, takže žádný těžký vyšlapávání. Super design, letní záležitost. Karla, na pláž, nebo jen tak, když je prostě venku vedro a nechcete si brát sandály nebo žabky. Jo, a co jsem zapomněl říct je, že tyhle boty nemají tkaničky, ale za to mají tady takovýhle gumičky. Takže vám nebudou padat nohy. A co je ještě na těchto botech zajímavý, je jedna věc. Ať jsou to boty vyráběné v takovýhle lehké, levné záležitosti, mají stélku přišitou k podešvi. Neskutečná věc. Za tuhle cenu kvalitní materiál, ale sezónní. Pozor na to, tohle jsou sezónní botky. So jealous, I'm smiling.